Jak to je v pohodě? Kurvy vole, šukejte mi péro. Už se vyzvedá péro. Haha, ve videu, jak se vidět tohle. Parta buzeran tu, ty vole. Daj. Kráv. Kurva, se zase neretale tu, ty pekále. Daj. Tohle byl největší joke, dát ti IKáčko vole s vlkama. Počkej, vás je retalent. No, vypni to video, vyzkoušej to hlavně. Jo, tohle... vole. Čopečky test!